Vítám vás u dnešního videa AI prakticky. Dnes se společně podíváme na něco, co se jmenuje ID Viton. A co pak to je? IDM Viton je neuronová síť, která se používá k tomu, abyste jí dali referenční obrázek oblečení člověka a ona se pokusí vám prostě udělat visual try-on, to znamená dosadí to triko nebo tu část oblečení na daného člověka. Předpokládám, že si umíte představit praktické využití. Funguje to asi tak, že tady máme dvě unit neuronové sítě, které dělají denoising. Jednak tady máme síť, která se stará o látku a jednak tady máme síť, která se stará o takzvaný try-on, to znamená my vlastně poskytneme té síti ten obrázek trika. Používá se tady IP adaptér, to znamená Image Processor adaptér, který potom ovlivňuje tu try-on net, to znamená tak, aby ten obrázek byl zachovaný. No a následně, když ji poskytneme masku a to, jak ten člověk je vlastně pozicován, tak je potom schopná z toho vytvořit následně ten obrázek, kdy jsme si vyzkoušeli nějakou věc. Takže když se na to podíváme, tak to potom vypadá tak, že tady máte referenční obrázek a tady potom následně můžeme tomu člověku dávat různé věci. Samozřejmě toto je automatizované, neběží to. Ale asi si umíte představit, že potom, když jste schopni to triko takhle doplnit, tak to spoustě lidem pomůže si vybrat tu danou věc. Takže takovým způsobem to funguje. Co je u té sítě ještě zajímavé, že používá Detektron od Meta. Detektron je takový soubor různých AI modelů, které jsou schopné sekvencovat, dělat dance pose a podobně. Také klasifikovat, takže vidíte, že oni jsou schopné dělat dance pose nebo open pose, jsou schopné najít věci, jsou schopné pojmenovat, segmentovat a klasifikovat. Takže je to jakoby soubor různých modelů, který je uvolněný a ten náš model, který potom běží v Gradiu skrz Pinocchio AI, kterého plně nainstaluje, tady když bychom se podívali do Pinocchia, tak tady máme IDM Viton. A když se podíváme, tak to tady běží v terminálu, můžeme si s tím potom hrát. No a když to spustíme, nainstalujeme, tak to můžeme potom otevřít na localhostu na portu 7860. Já tady tím, že mám jenom 16GB grafiku, na to si dejte pozor, protože to opravdu skonzumuje spoustu paměti. Když skočíme do správce úloh, tak vlastně vidíte, že to vzalo prakticky celých 16GB. A potom tady, jak máte ten copy, tak ve chvíli, kdy vidíte copy a kde vidíte využití paměti sdílené z GPU, tak když vidíte copy, tak to znamená, že ten model se kopíruje i do RAM paměti. K tomu se musí využívat potom procesor a problém je ten, že alespoň v mém případě ten procesor nepodporuje FP16, to podporuje jenom grafická karta, takže se potom děje to, že se to kopíruje mezi RAM paměti a video paměti a je to extrémně pomalé. To znamená, v mém případě, abych vlastně tady pána, který představuje CEO NVIDIA, oblékl do této látky nebo tohoto kusu oblečení, tak to trvalo 45 minut. Ale to je dáno tím, že na to prostě nestačí těch 16 GB grafické karty. Tak, 16 GB grafické karty, pokud ji používáte k zobrazení, tak nemáte reálně 16 GB k dispozici, ale máte většinou k dispozici třeba o 1-2 GB méně podle toho, jak moc animací máte ve Windows zapnutých. Každopádně, vložíme referenční obrázek, vložíme obrázek oblečení,
můžeme si nechat automaticky vygenerovat masku. To používá Detektron 2, to zabere nějakých 5 sekund a následně vidíte, že to vlastně udělá tu masku a potom se pokusí to toho člověka obléci. Tady to samozřejmě vypadá, že by byl trošku korpulentnější, nicméně to je dáno tím, jak vlastně jeho bunda to kopíruje, tak samozřejmě ta neuronová síť to není schopná rozeznat, tak se snaží alespoň zachovat ty proporce těla, i když byly vytvořené tou jeho koženou bundou. A tady vidíme, že Zip nám to neodebralo, ale jinak to udělalo skvělou práci. Takže takovým způsobem to můžeme využít. Potřebujeme ideálně buď 16 GB grafické karty, která není využívána pro zobrazování naší plochy, anebo ideálně a ještě lépe 24 GB. Ale potom jsme schopni s tím udělat něco takového. A teď pokud vás to zajímá, tak existuje i plugin do ComfyUI. A v rámci ComfyUI, samozřejmě všechno dám do popisu, si můžeme stáhnout ten plugin. Tento plugin nevyužívá Detektron, ale využívá jenom specializovaný model, který se jmenuje SEM, je také od Mety a znamená to Segment Anything. A Segment Anything, když mu řeknete, co chcete segmentovat, tak on to segmentuje. Tady to vlastně vidíme, že je tady Elon Musk a Blazer a on byl schopný prostě vytvořit masku jenom toho Blazeru a potom, když použijeme tady oblečení, Denspouse se nám automaticky vygeneruje, toto všechno vstoupí do toho modelu a potom z toho máme něco takového. Takže pokud máte dostatek videopaměti, můžete samozřejmě nahrát i do ComfyUI. Výhoda ComfyUI je potom to, že je tam ještě spoustu dalších optimalizací, takže to běží o něco lépe. Já to tady v ComfyUI mám načteno, nicméně v mém případě na to ta 16 GB grafická karta nestačí, takže bohužel to spadlo. Jediné, co to vlastně zvládlo udělat, je segmentovat ten Blazer a to vidíte, že tady, když to porovnáte vůči mému obrázku, tak víceméně to sedí. Takže takovým způsobem si můžeme pohrát a udělat si Visual Try-on a potom, když to máme, tak si vlastně můžeme sami sebe představit v nějakém oblečení. Pro mnoho lidí to může být komplikované, když jenom vidí to oblečení, představit si, jak by vypadalo na nich. Nicméně z využití AI modelů si teď můžeme velmi jednoduše vyzkoušet cokoliv. Nicméně, jak říkám, je na to potřeba grafická karta ideálně s alespoň 24 GB videopaměti, což znamená RTX 3090 nebo RTX 4090 a to jsou grafické karty, které se pohybují někde mezi 20 až 50 tisíci korun. Takže tak, doufám, že jsem vás inspiroval k hrátkám s ComfyUI nebo alespoň s Pinocchio Computer a modelem IDM Visual Try-on a teď už mi nezbývá nic jiného, že vám popřát co nejkrásnější zbytek dne a budu se na vás těšit zase příště, tak zatím.